Přeji vám krásný večer, dámy a pánové. A dovolte, abych vás tady přivítal na našem posledním letošním streamu. A ještě než začneme s dnešní přednáškou, tak mi dovolte, abych jednak vás upozornil na příští přednášku. Teďka samozřejmě kvůli Vánocům a svátkům bude 14-denní přestávka. Příští přednáška se uskuteční 5. ledna opět od 17 hodin. Bude jí mít Petr Jan Vinč a bude se týkat toho, jak se psala Bible. No a ještě než začneme s dnešní přednáškou, tak mi dovolte, abych vám jménem celé naší popularizační sekce Českého klubu skeptiků Sisyfos popřál krásné vánoční svátky a hodně štěstí, zdraví a lásky do nového roku, který bude, doufejme, lepší než ten letošní. Jinak pokud vás naše přednášky zaujmou, tak budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr, když dáte like našim videím a když případně zvážíte naši podporu v crowdfundingové kampani na Startovači. Odkaz je, když tak v popisku pod videem. Já myslím, že na úvod to už ale stačilo. A teď mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal našeho dnešního milého přednášejícího, kterým je Dan Černý, expert na filmové triky, tvůrce obsahu na YouTube. A my jsme se dneska rozhodli, že si povíme něco o přistání Američanů na měsíci, o tom, zda šlo či nešlo sfalšovat z pohledu filmové techniky a jaké vlastně máme důkazy pro to, že Američané na měsíci opravdu přistáli. Já ti moc děkuji, Dane, že jsi přijal naše pozvání, že jsi se uvolil mluvit i takto online na stream a dovol, abych ti předal slovo. Tak jo, díky. Dobrý večer, já jsem Dan Černý, jsem komiksový výtvarník a taky animátor. Mám za sebou filmovou školu, kde jsme se soustředili především na animaci a na filmové triky. Absolvoval jsem ji ještě v době, kdy se hodně točilo na filmovou surovinu, takže všecko nejelo přes počítač a vyloženě jsme se tam zaměřovali na ty klasický, starý, poctivý filmový efekty. No a dneska už si těžko uvědomujeme, jak vlastně složitý ty triky bylo vyrobit. A proto mě jako často zaráželo, když jsem se koukal na YouTube na různý videa o tom, jak Američani nepřistáli na měsíci. Vždycky se najdou takový příznivci konspiračních teorií, já jim říkám konspiráci, který hledají nějaký důkazy o tom, nějaký stopy po tom, že vlastně celý to přistání Apollo 11 v roce 1969 byl fake, byl to hoax, že to bylo natočený v ateliéru režisérem Stanley Kubrickem, nevím, proč si zrovna pana Kubricka vzali na paškál, ale prosím, proč ne. No a z mýho pohledu tam často argumentujou takovým způsobem, že si říkám, ale teď jako v té době toto trikovou technologií nešlo vyrobit. Ty triky byly opravdu náročné a nebylo to tak jednoduché. Často mě ty videa právě fascinovaly v tom, že tam udělali třeba, jako je tady, 13 důkazů o tom, že přistání na měsíci byl podvod a teď oni tam vždycky nahážou takový ty vějičky, jako třeba řeknou, ha, tady na tom kameni je písmeno C, označil jsem ho červeným kroužkem, to je filmová rekvizita. Oni vždycky vystřelí jednu takovouhle větu a vy jim pak musíte složitě vysvětlovat, že takhle se filmové rekvizity neznačkujou a zkrátka dávám to víc času. Když řeknou třeba, nejsou tam hvězdy, tak vy jim pak musíte složitě vysvětlovat, jak vlastně funguje expozice na foťáku, že když chcete vyfotit velmi světlej povrch měsíce, tak to musíte naexponovat na to silné světlo toho povrchu měsíce a nemůžete exponovat na slabý světlo hvězd a tak dále. A je to celý složitější. A tak jsem si před nějakým časem řekl, že bych udělal vlastně, že bych to otočil a hodil míč na tu stranu těch konspiráků, že já udělám 10 důkazů o tom,
proč přistání na měsíci bylo reálný a ať mi to konspiráci tímhle tím způsobem vyvrátí. Tohle je taky docela oblíbená věc konspiračních teoretiků. Oni vezmou často tady ten výřez a řeknou, ha, tady je stín nějakého člověka bez skafandru a kdyby tu fotku dali celou bez výřezu, tak vidíme, že je to stín toho Oldrina. Tak, takže pojďme na to, uděláme si 10 důkazů o tom, že Američani přistáli na měsíci a dopředu bych rád řekl, že nejsem žádný inženýr, žádný raketový vědec, takže já se nezaměřím na tu stránku technickou, jak to technicky vlastně provedli, ale na tu stránku filmovou. I když občas jak si se kouknu i na nějaký logický lapsy, ale to potom uvidíte. Takže důkaz první, nedokonalé vizuální efekty. Já vám pustím za chvilku video, ale nejdřív se pojďme podívat, jak to v tom roce 1969 vlastně vypadalo, co se týče filmu. Vy jste mohli v téhle době točit buď to na filmovou surovinu, na 35, na 16mm film nebo na 70mm film, ale pořád to prostě byl film klasický s nějakou fotocitlivou emulzí, muselo se to vyvolávat v laboratořích a vlastně samotný proces toho natáčení na film nebyl až tak jednoduchý. A nebo jste mohli točit na televizní kamery, který snímal jaksi elektronicky, ale ten obraz byl strašně nedokonalej a proto na Apollo 11, kromě jaksi videokamery nebo televizní kamery, která měla hodně nekvalitní černobílý obraz, tak si vezli i kamery filmové. Právě z toho důvodu, aby zaznamenali veškeré ty operace v pokud možno co nejvyšší kvalitě. Ty kamery, které tam měly, nebyly klasická 35, na kterou se točily filmy do kin, měli 16mm film, který má trošku nižší rozlišení, ale zase si sebou mohli vzít víc materiálu. No a podíváme se teďka na 4minutový filmový záběr. Tady ještě bych chtěl ukázat, jak se vlastně dělali triky. Tohle je z natáčení úvodních titulků k filmu Star Wars z roku 1977, kde můžete krásně vidět, jak se všecko dělalo takovou tou, jak bych to řekl, skoro až těžkou technikou, jo? Kdy ty titulky musely být vytisknutý na nějaký destičce, pak se natočili, vidíte tam tu malou kameru, natočili se na černobílý film a pak v kopírce přes barevné filtry se vlastně vkopírovávali do toho filmu. Tak, jo, ještě předtím si musíme ujasnit, jak ta mise probíhala. Takže kolem měsíce na oběžné dráze kroužila kosmická mateřská loď, tam seděl Michael Collins, výsadková loď, lunární modul, přistál na měsíci s Aldrinem a Armstrongem, no a potom se vlastně odpoutal ten lunární modul a rampa zůstala na měsíci. A my se podíváme na záběr, kdy ten lunární modul se blíží k mateřské lodi a je to záběr pořízený právě z té mateřské lodi. Všimněte si, že nejdřív vidíme jenom samotný povrch měsíce, který tak nějak ubíhá, ty krátery, co tam jsou, tak jsou naprosto evidentně trojrozměrné a ten lunární modul je tak šíleně daleko, že je mimo rozlišení 16mm filmu. 16mm film měl rozlišení přibližně jako Full HD. A ten lunární modul, za chvilku tam možná uvidíme, jo, tamhle už bliká světlem, že jo, aby byl vidět. A ten lunární modul přilétá z veliké dálky. Opravdu byl tak daleko, že byl mimo rozlišení. A neobjevil se tam nějakou prolínačkou nebo nějakým filmovým kouzlem, ale opravdu my ho vidíme od toho nejmenšího bodu přilétat až přímo k mateřské lodi. Tak. Chtěl bych ještě říct, že tenhle záběr může vám přijít, že celý to dokování je hrozně rychlý. Je to z toho důvodu, že se šetřil filmový materiál, takže v té kameře šel pomalej a proto tenhle záběr je poněkud zrychlený. Rád bych upozornil taky na to, že ten lunární modul teďka, jak se blíží, tak kromě toho, že bliká, tak je taky na světlém backgroundu, na světlém pozadí, což potom bude důležité, až vám budu vysvětlovat vlastně ty tehdejší trikové postupy.
Také se všelijak otáčí, ty jeho pohyby, jak později uvidíme, jsou docela přesné. Teď se mi to trošku seklo. Dobrý. Ty jsou docela přesné. Také potom uvidíme, že prochází přes horizont měsíce, což je vlastně, on překročí z velkého světla, které je za ním, do obrovské tmy. To vlastně vyřadilo jednu trikovou technologii a to je dvojitá expozice, protože právě na tom horizontu by bylo krásně vidět, že by ten modul byl průhledný. Taky si můžete všimnout, že vlastně nedojde k přeostření, čili kdyby to byl malinký modílek a přiletěl takhle blízko ke kameře, musela by ta kamera na něj doostřovat, byl by příliš blízko. No a můžeme si taky všimnout, že se tam bude otáčet, nebo už otáčí ten poklop nahoře, tuším, nebo co to je. Pořád tam vidíme ty záblesky. Co se týče trikových postupů té doby, bylo by to opravdu velice složité. V jeden moment, který snad přijde za chvilku, se ten modul opravdu otočí velice kontrolovaně. Takže kdyby visel na nějakých vlascích nebo na něčem takovém, bylo by velice složité, jak si ten pohyb přesně kontrolovat. Jo, tady to vidíme. Tak, to nebyl poklop, byl to satelit. Pomocí lanek by bylo opravdu těžké ten pohyb udělat takhle přesný, hlavně v té fázi, kdy ten modul je strašně daleko od kamery. Tak, a teďka přejde přes ten horizont. Pořád můžete vidět, že ten měsíc je opravdu trojrozměrný. To není nějaká tapeta nebo nějaká plochá namalovaná kulisa. Opravdu on se otáčí nebo prolétá ten, no zkrátka, z našeho pohledu se otáčí a opravdu je vidět, že ty krátery jsou prostorové. No a za chvilku dojde filmový materiál v kameře a my se posuneme dál. Vidíte, tady už je opravdu blízko. Kdyby to byl model, musel by mít aspoň tak půl metru, řekl bych, aby tam nedošlo k tomu přeostřování toho objektivu. Tak. No a jedna z možností, jak tohodle záběru mohli docílit v roce 1969, je zadní projekce. Je to hrozně jednoduchá záležitost. Máme plátno, na které se ze zadní strany promítá nějaká krajinka. No a před tím plátnem máme herce nebo nějaký objekt a to všecko snímá kamera. Tady můžeme vidět krásný obrázek z natáčení, jak taková zadní projekce vypadala. Tohle je snímek ze slavného filmu Doktor No, první film s Jamesem Bondem. Já myslím, že jsme to všichni někdy viděli, tuhle zadní projekci ve starších filmech se používala velice často. A my ji můžeme rovnou vyřadit, protože, jak jsme si řekli, ten model lunárního modulu přilétá opravdu z velké dálky a to plátno za ním by muselo být opravdu obří. To by bylo tak obrovský plátno, že by se ani nedalo pořádně nasvítit tím reflektorem, tou promítačkou z druhé strany. Bylo by to všecko velice tmavé. A nehledě na to, ty vlasce, který by drželi ten model, tak by s ním všelijak houpali a zkrátka tohle je v podstatě nemožný. Navíc tenhle trik už v té době, kdy se používal, nevypadal vůbec dobře. A proto o něco později vyvinuli takzvanou přední projekci, kterou často používal Stanley Kubrick, používal ji ve filmu 2001 Vesmírná odysea a používal se tenhle způsob i v jiných filmech. A ten princip je takový, je to takový složitější na vysvětlování, ale vzadu pořád máme něco jako plátno, akorát je to taková speciální vysoce odrazová projekční plocha, která se skládala z hrozně malých kuliček, který dokázali silně odrazit i docela poměrně slabé světlo. No a vepředu byl projektor, který vlastně na polopropustné zrcadlo odrážel ten záběr a v úhlu 45 stupňů k tomu polopropustnému zrcadlu
nebo vlastně takhle, 90 stupních, to polopropustné zrcadlo bylo v úhlu 45 stupňů, tak byla kamera, která to snímala. Vy jste vlastně, když jste byli na place, tak jste neviděli v podstatě nic moc. Takhle nějak to vypadalo. Tohle to je z filmu 2001 Vesmírná Odisea. A takhle pak vypadal výsledný efekt. Filmaři ho často používali z toho důvodu, že ten promítaný obraz byl mnohem kvalitnější, mnohem jasnější a vypadalo to mnohem líp. Problémem tady té technologie bylo to, že když jste jenom malinko hejbli s tou promítačkou nebo s tím zrcadlem nebo s tou kamerou, tak to bylo strašně vidět. Tuhle technologii taky proslavil film Superman, kde se často používala. On ten herec byl držen za takové rameno tam vzadu, no a bylo s ním různě krouceno a za něj bylo na tu odrazovou plochu promítáno to, co se natočilo předem. Tady zase opět narážíme na ty stejné problémy, které byly u zadní projekce. Zkrátka to plátno, ta odrazivá plocha by musela být opravdu obří. Já už to nechci dále moc prodlužovat. Takovou nejznámější a dá se říct nejlepší technologií byla takzvaná putující maska. My ji známe velice dobře jako klíčování dneska, když se zkrátka máte zelené pozadí, zelený background, někdo před ním mluví, tak pak snadno v počítači ten zelený background vyměníte za nějaký jiný obraz a tak. Dneska se to používá naprosto běžně, ale tenkrát na konci 60. let se jednalo o neskutečně složitý vizuální efekt. Já se ho pokusím vysvětlit v rychlosti. Proslavili ho především původní Hvězdné války. Existovalo něco jako filmová kopírka. Tady jsem to jenom tak stručně nakresl schematicky, kdy máte promítačku a vlastně přes celou soustavu čoček ta promítačka promítá rovnou do kamery. Tak jste vlastně dostali kopii toho filmového záznamu. Samozřejmě to nevypadalo takhle, to jenom je velice schematicky uděláno. No a putující maska vznikala tak, že vy jste natočili nějaký objekt před modrým pozadím a zvlášť jste natočili nějaký ten pohyblivý background, třeba vesmír nebo ubíhající krajinu. Potom jste složitou chemickou cestou dostali z toho několik filmových pásů. Na jedné máme, to je ta galaxie, to je ten background, který bude za ten předmět. Pak ten předmět, ale kolem něj je to modré pozadí. A potom dva černobílé filmy, pozitiv a negativ, vlastně siluety toho objektu a negativ té siluety. To, co tady je bílé, tak to je u toho černobílého materiálu naprosto průsvitné a krásně se přesto dá svítit. Zatímto, co je černé, tak to je neprůsvitné. No a pak jste dvěma promítačkami naraz pustili v jedné ten černobílý materiál a v druhé ten natočený background do kamery, ta to spojila a ta černá část zůstala nenaexponovaná. Film v kameře se vrátil a film v promítačkách se vyměnil. Do té horní jste dali negativ, takže tentokrát se mohla osvítit ta část, která nebyla vykrytá. A dali jste tam do té druhé promítačky, jste dali film právě s tím objektem před modrým pozadím. No a na ten už jednou exponovaný film se naexponoval jenom ten předmět. Takže takhle vznikaly původní Hvězdné války, bylo to naprosto šílené, především v těch pokračováních v Imperium vrací úder návrat Jediho, kde máte spoustu objektů, se vám tam pohybuje, ten film v kameře se musel mockrát vracet a muselo se to přesně vyměřit. Na tu přesnost to bylo strašně náchylný a já si myslím, že ten záběr, který jsme viděli, tak tímhle způsobem by mohl vzniknout, ale jsou tam takové drobné věci. Putující maska totiž dělá kolem těch objektů takový černý obrys, který je především na světlém backgroundu velice dobře vidět. V tom vesmíru se to ztratí, ale jakmile ten objekt přelítává přes nějakou světlou planetu nebo měsíc, tak tam ten objekt, ten obrys černý je docela dobře vidět. Tady ukázka z filmu Imperium vrací úder, ještě z toho materiálu, který nebyl vyretušován, tady krásně vidíte ten černý obrys.
A ještě jedna veliká nevýhoda tady té, film, tady té trikové metody byla v tom, že vy jste nevyklíčovali takové jemné odstíny. Když třeba něco hodilo prasátko, jako zazářilo to do kamery, tak tu hranici, kterou to porušovalo, jste prostě nevyklíčovali a byl tam jenom tvrdý obrys toho světla. No a tady krásně můžeme vidět z toho záznamu, že ten lunární modul hází prasátka, tady dole to vidíte v červeném kroužku, no a zkrátka putující maskou byste tenhle trikový záznam s těmihle odlesky a s tím, že nemá ten tvrdý obrys, prostě v té době neudělali. Navíc ještě je tam celá řada takových problémů, proč ten filmový záznam měl 4 minuty, proč musel být takhle dlouhý, když tehdejší televize ho mohly promítat v nižší kvalitě, ani samozřejmě do těch dokumentů byl sestříhán, takže nebylo vůbec nutné, aby měl 4 minuty. Zkrátka, tohle je podle mě důkaz toho, že tenhle záběr byl natočen v exteriéru nad povrchem měsíce a nedovedu si představit, jakou trikovou technologií by v roce 1969 mohl vzniknout. Já jsem se na to často ptal, hrozně by mě to zajímalo, hrozně by mě zajímal názor příznivců konspiračních teorií, kdyby přišli opravdu s nějakým dobrým, chytrým nápadem a řekli by, hele, mohli to udělat takhle, jo? Prostě takovouhle trikovou technologií. Ale většinou jenom řeknou, no, měli spoustu peněz a vymysleli nový trikový technologie, který pak zničili a je to všechno takový vágní. Takže když někdo přijde s něčím lepším, řeknu si, OK, wow, ale zatím jsem se toho nedočkal. Já šmahem dám pryč takové trikové technologie, jako třeba dvojitá expozice, o které jsem už mluvil, ten objekt by byl průhledný, anebo naprosto šílenou věc, že by to bylo animováno na animačním stavu, protože ten by byl obrovský a hlavně bylo by to strašně vidět, že je to animované. Tak. Takže z toho tenhle záběr pro mě vychází, jako že je pravý. Druhý důkaz je, že my nevidíme na těch záznamech ani stopu po filmovém štábu. Víte, vždycky, když slyším, natočil to Kubrick v nějakých ateliérech, tak si říkám, fajn, ale kde je vidět technologie, kde jsou vidět kamery, kde jsou vidět ty lidi, kde jsou vidět jeřáby, na kterých byli údajně astronauti zavěšení. Tady můžeme vidět Stanleyho Kubricka, jak natáčí film 2001 Vesmírná Odysea. Dobře vidíme, že je tam kolem spousta lidí. Vůbec to není žádná legrace natáčet takový film. A taky si všimněte toho hledí té přilby. To hledí té přilby je průhledné. A vy můžete použít při takovém natáčení polarizační filtr, který vlastně odstraní část odlesků, takže odstraní i odraz kamery a odraz té filmové techniky a odraz štábu, takže se to potlačí, což se dá. Jenomže na záběrech z měsíce vidíme, že to hledí těch přileb je potaženo takovou vrstvou, která chrání ty astronauty před tím přímým slunečním zářením. A ty přilby krásně odrážejí úplně všechno, celou tu krajinu. A myslím si, že by tam určitě někde bylo vidět části štábu, části techniky, části jeřábů, části něčeho. Jenomže není. Kde ta technika je? A už úplně jako slyším některý takový příznivce, že no vždyť to mohli vyretušovat. Ano, na fotografiích to mohli vyretušovat, retušovalo by se to špatně, těch fotografií je šíleně moc, ale prosím, šlo by to. Co by ovšem nešlo, by bylo retušování na filmových záznamech. Tenkrát neexistovalo něco jako Photoshop, a pokud se retušovalo na filmovém záznamu, na filmu, bylo by to strašně vidět. Navíc máme tam spoustu překážek. Odlesk slunce v tom hledí a tak dále. Takže myslím si, že právě tyhle ty filmové záznamy docela dokazují, že tam žádný filmový štáb nebyl. A podle mě
by tam něco vidět muselo být, protože ty triky jsou velice solidní, jestli to byly triky, a museli na to mít pořádné přístroje, které by prostě neschovali. Hlavně, co mi nedává vůbec smysl je, proč by to neudělali jako ten Stanley Kubrick a proč si to stížili něčím takovým, jako je vysoce odrazivé hledí přilep. Třetí důkaz je pohyb astronautů. Můžeme jasně vidět, že ty astronauti se na tom měsíci pohybují jinak než na Zemi. Někteří nadšenci přišli s tím, že ty záběry jsou zpomalené, ale když se podíváte na ten odlítající regolit a na to, jak tam jim vlají různé ty věci, nebo když odhazují nějaký předmět, tak je naprosto jasné, že to zpomalené není. Ty další část konspiračních teoretiků přišla s tím, že byli zavěšeni na nějakých provazech, na nějakých lankách a že tam s nimi nějak pohybovali. No ale to jsme zpátky u těch jeřábů. Ono to vůbec není tak jednoduché. Byly by tam vidět a hlavně ta lana by tam taky byla vidět. Vy tam totiž máte takový dvě nepříjemné situace, kdy tam máte prudkou změnu vlastně světlosti backgroundu. Máme tam úplně černý vesmír a velice světlý povrch toho měsíce. A ty lana byste v tom neschovali. Když byste použili světlá lana, tak jsou vidět na pozadí vesmíru. No a když použijete tmavá lana, tak jsou vidět na pozadí toho měsíčního povrchu. Pokud by to bylo retušováno nějakým způsobem, muselo by to být zase vidět na těch filmových záznamech. Takže to je pro mě další důkaz. Čtvrtý důkaz, že Američani opravdu přistáli na měsíci, je to, že to bylo natočeno v exteriéru. Že to nemohlo být točeno v žádném ateliéru, protože ta krajina, když se na to podíváte, ona je obrovská. Ona je opravdu velikánská. A myslím si, že dodnes neexistuje na světě žádná budova, žádný ateliér, který by byl takhle veliký, abyste tam postavili takhle velikou scénu. Krom toho, ta rozlehlost té krajiny není jenom za astronauty, ale i před nimi, když se podíváme do odrazu toho hledí přilep. Takže podle mě padá jaksi ta možnost, že by něco takového bylo točeno v interiéru. Museli to, krom toho, ještě nasvítit tak široký rozlehlý kopce a to všechno jedním reflektorem, to by bylo nemožné. Takže to muselo být točeno v exteriéru. Jenomže, kde najdete nějaký takový exteriér? Tady můžete vidět, jak to vypadá, když se točí měsíc v ateliéru. Jo. Vůbec tam nejsou vidět ty vzdálené kopce a tak dále a tak dále. Vypadá to jak pomalu ze studia Kamarád nebo z něčeho takového. Tady jsem si ještě dovolil vypůjčit jeden argument od příznivců konspiračních teorií. On poukazoval na to, že tam je chyba v perspektivě. Jo? Když se podíváte na to, tak na fotce nahoře vidíme veliký kopec a vzdálený malý lunární modul. A na fotce dole vidíme, že se astronaut přiblížil k tomu lunárnímu modulu, ten lunární modul se zvětšil, zatímco ten kopec zůstal stejný. Tohle je mimochodem z kanálu Suené Universe, myslím, že pro některé znalce je to známý kanál. A on tímhle s tím dokazoval, že ten kopec je namalovaná kulisa, jenomže ve skutečnosti to dokazuje pravý opak. Já jsem udělal takový experiment, když jsem udělal podobnou situaci. Červená šipka ukazuje na vzdálený kopec a to auto vepředu si můžete na fotce nahoře představit, že je lunární modul. Pak jsem od toho auta nebo lunárního modulu ustoupil pár metrů, auto se prudce zmenšilo, zatímco ten kopec zůstal přibližně stejný. Takže některá argumentace těch příznivců toho, že přistání na měsíci byl hoax, mi přijde někdy zvláštní. Co se týče toho exteriéru, tak si nedovedu představit, kde by něco takového točili.
Hlavně kdyby to točili, protože na těch záznamech je naprosto jasně vidět, že tam svítí slunce a ne měsíc. A přitom je tam černá obloha. A reflektor, který by v noci nasvítil tak vzdálenou krajinu, v té době neexistoval a myslím, že ani dneska nic takového neexistuje. Tak, důkaz číslo 5, to je Apollo 13. Já myslím, že všichni příběh Apollo 13 známe velice dobře. Byl i zfilmován. Je to vlastně, když to řeknu ve zkratce, další výprava na měsíc, která ovšem na měsíci kvůli poruše nepřistála. Měsíc pouze obletěla a i když tam bylo hodně napínavých momentů, podařilo se ty astronauty zachránit a mělo to happy end. Myslím si, že tohle je něco, s čím by se Američani moc nechlubili. A hlavně nedává to dramaturgický smysl. Američanům šlo o to především ukázat, jak jsou dobrý, jak jsou super, ukázat to především Sovětskému svazu, ale i svým vlastním lidem. A epizoda Apollo 13 zkrátka do tohohle moc nezapadá. Setkal jsem se s některými názory, že to vlastně ve skutečnosti byl první upřímný pokus dobít měsíc a ukázalo se, že to nejde. A tak dál pokračovali v tom fejkování, jenomže podle mě by to prostě kompletně zatajili. Jestliže byli schopni natočit přistání Apollo 11 i 12, tak proč by prostě tohle jednoduše nesmazali a taky to neprezentovali jako úspěch. Tohle je fotka z Apollo 13, když oblétali měsíc. A tady se šťastně vrátili zpátky. Zkrátka, Apollo 13 by v případě konspirace nedávalo smysl. Důkaz číslo 6, to jsou další Apollo. To mi taky vrtá hlavou, proč vlastně by točili další pokračování úspěšného filmu o přistání Apollo 11. Dali jsme Apollo 11, úspěšné filmy mají pokračování, takže přišlo na řadu Apollo 12. Apollo 13 se moc nepovedlo a myslím si, že to by byl takový moment, kdyby bylo ideální skončit. Ale neskončilo se, točilo se dál. Bylo Apollo 14, potom bylo Apollo 15, kde už dokonce se proháněli na povrchu měsíce v lunárním roveru v autě. Pak 16, 17 a bylo plánováno i Apollo 20 a tak dále, jenomže pak už to diváky přestalo bavit, protože už každý půl rok pomalu viděli v televizi furt to samé přistání na měsíci, i když pak už bylo barevný v televizi a snímalo se z lunárního roveru i snímal se i start těch lunárních modulů. Tak zkrátka už politici se zaměřili jiným směrem a přestali to financovat. Ale mohli to přestat financovat mnohem dřív, kdyby to byl hoax, protože ty první Apollo, Apollo 11, Apollo 12, myslím si, naprosto stačilo k tomu, aby se ukázalo, že Američani jsou frajeři a že to Rusům nandali a prostě ty další výpravy byly zbytečné. Kdyby nebyly, v případě, kdy nebyly zbyteční, je to, že by tam ty Američani opravdu přistáli a bylo tam co zkoumat. A jakože tam bylo co zkoumat. Proto tam vlastně ty mise pořád lítaly. A Apollo 17 je vlastně takovým vrcholem všech těch misí, protože přineslo spoustu neskutečných poznatků o měsíci, o vzniku měsíce a tak dále a tak dále. Byl to opravdový úspěch. Takže to mi taky nedává moc smysl, proč to točili dál. Lunární rovery číslo 7. To je naprosto neskutečný. Mě by opravdu hrozně zajímalo, jakou roli, jak si představují příznivci konspirační teorie, že všechny ty přistání na měsíci byly fejkované. Jakou roli dávají lunárním roverům? Co vlastně jako lunární rovery měly za význam? Protože když bychom přistoupili na tu hru, že to všechno bylo točeno v ateliéru, tak filmařům tím všechno neskutečně stížili. Protože
Nejenom, že museli ty vozítka navrhnout tak, aby bylo uvěřitelné, že tam fungují, takže žádný nafukovací pneumatiky, ty byly z takového materiálu pružného, no, jak bych to popsal, no, nebyl tam vzduch, byly to takový pružný, taková pružná věc z nějakého kovu spletitýho, jako já to, nechci se v tom moc rejpat, ale museli vymyslet taky motor, že jo, nemohlo to tam lítat, jezdit na spalovací motor, ale současně museli vymyslet, jak s tím lunárním roverem tam budou pohybovat. To znamená nějaký další obří jeřáb, nějaký další provazy, aby simulovali nižší gravitaci. Tady můžeme krásně vidět, jak vlastně ten lunární rover jezdí úplně jinak, než kdyby jezdil u nás na Zemi. Krom toho si můžete všimnout, jak divně se tam pohybují takové ty volnější části. Takže lunární rover vůbec podle mě nedává smysl, kdyby to bylo fejkovaný. Jako, co by tím ti Američani tak nějak chtěli říct? Jako, hele, jsme ještě větší machři a příště tam dáme ponorku a tryskáč? Nevím. Takže lunární rover dává smysl jenom v tom případě, že chcete, aby astronauti na měsíci stihli mnohem víc práce, nevyčerpali by se zbytečným poskakováním a zkrátka, aby toho stihli víc. Pak ten lunární rover smysl dává. Jinak prostě ne. Tak, tady jenom ještě krásně máme 8. důkaz, to jsou měsíční vzorky. Apollo 11 bylo vlastně první těleso, které z měsíce přivezlo měsíční horninu. Přivezlo ji asi 21,5 kg. A prezident Nixon se chtěl tak jako vytáhnout, že tady z těch měsíčních vzorků poslal každé tehdejší zemi kousíček jako dárek. 135 zemím poslal malý kamínek z měsíce, protože prostě se chtěl ukázat. A 135 zemí, včetně tehdejšího Československa, dostalo měsíční kámen. A geologové těch zemí ty kameny mohli zkoumat dle libosti. Do dneška je geologové a různí vědci zkoumají, jsou k dispozici. A kdyby to byl podvod, tak myslím, že by se velice rychle přišlo na to, že ty kameny nejsou z měsíce, ale že jsou ze Země. Tak, tady můžeme vidět prezidenta Nixona, jak vítá astronauty na palubě lodi Hornet. Ty astronauti jsou v karanténě samozřejmě. A já myslím, že nějaký geolog by se určitě ozval, kdyby to byl podvod. A hlavně, kdyby to byl opravdu podvod, nevím, proč prezident Nixon by tohle to gesto dělal. Já si spíš myslím, že by se snažili tak nějak to jako moc se v tom nešťourat, aby se v tom ostatní státy hlavně moc nešťourali. Takže tohle mi taky moc nedává smysl, kdyby to byl podvod. Tak tady vidíme ty dárečky, které prezident Nixon posílal do světa. A tady návštěvníci muzea se na ně mohou podívat. Bylo to obrovský zájem. 9. důkaz. Státy drží basu. Je pravda, že tady už jsem trošku mimo toho filmu, ale stejně jako když nad tím uvažuju z hlediska nějakého scénáře, dramaturgie, proč dělali to, proč se děje tohle, tak třeba to, že státy drží basu, že vlastně žádný stát oficiálně nespochybnil tohle to přistání, to mi taky jako moc do toho neštimuje. Příznivci konspiračních teorií mají vlastní verzi toho, proč zrovna třeba Sovětský svaz to jak si těm Američanům uznal, a to je, že měli mezi sebou nějakou jako dohodu. Jenomže proč to uznali i ostatní státy, včetně tehdejšího Československa, tady máme známky vydané v té době k té příležitosti,
To mi do toho moc nesedí. A do dneška všechny státy vlastně, jaksi oficiální jejich tvrzení je, že tohle nespochybňují. Snad kromě Severní Koreji, ale tam je to trošku jinak. Takže i tohle bych bral jako jeden z důkazů, že tam opravdu přistáli. Ale desátý a poslední důkaz, to by mě zajímalo asi úplně ze všeho nejvíc. Hlavně z té druhé strany, jak by příznivci konspiračních teorií vlastně argumentovali. Protože my, když se na to podíváme, tak na ten vývoj americké kosmonautiky, tak my můžeme krásně vidět tu evoluci. Můžeme vidět ty začátky Američanů, můžeme vidět projekty jako Mercury, kdy vlastně se učili lítat do vesmíru s živými členy posádky. Můžeme si krásně dohledat, jak fungoval projekt Gemini, kdy se učili spojovat dvě vesmírná tělesa ve vesmíru, což prostě krásně vidíme tu cestu k tomu měsíci, kde zrovna tady ta část byla důležitá, spojování dvou těles. No a potom vidíme všechny ty Apollo 1 až 10, která předcházela Apollo 11. Apollo 10 v podstatě už málem na měsíci přistálo. To podniklo celou tu výpravu, dokonce i lunární modul se odpoutal od mateřské lodi. Proletěl se nad povrchem a pak se zase vrátil. Takže my tam vidíme celou tu evoluci a krom toho lidé před Apollem dokázali spoustu jiných věcí. Mě fascinuje to, že třeba konspiráci vůbec neřeší, je jim to v podstatě jedno, že v roce 1953 v Batiscafu Trieste jsme se potopili, nebo se lidé potopili na nejhlubší místo oceánu na dno Mariánského příkopu, což já bych tak jako, přijde mi to hodně podobný výpravám do vesmíru, protože tam ty podmínky jsou opravdu šílený. A třeba něco takového konspiráci nespochybňují. Nespochybňují to, že člověk dosáhl jižního pólu, nespochybňují, pokud to nejsou flat earthisti, nespochybňují spoustu věcí, ale to Apollo 11 tím z nějakého důvodu strašně leží v žaludku. A to mi přijde strašně divný, protože spousta tady těch příznivců konspiračních teorií současně věří na to, že v roce 1947 havarovalo u městečka Roosevelt v Novém Mexiku mimozemské plavidlo, podle některých tam havarovala pomalu celá flotila. A tady z toho mimozemského plavidla američtí vojáci vykuchali spoustu technologií, údajně tranzistory a LED diody a já nevím co všecko. Tak já si myslím, že ty konspiráci by spíš měli brát přistání Apollo 11 jako potvrzení havárie u Roosevelu, než to popírat, protože si to docela odporuje. A mám z toho spíš takový dojem, že zkrátka příznivci tady těch konspiračních teorií zkrátka rádi popírají a tak. No, takže to by tak nějak byl můj průlet tady tou problematikou. Myslím si, že jsem určitě neřekl všechno. Pokud chcete, můžete se samozřejmě na další věci ptát. Já vám děkuji za pozornost a těším se na dotazy. Tak, já ti velmi děkuji, Dane, za nesmírně zajímavou přednášku. Možná už klidně můžeš vypnout i to sdílení. Jo, jasný. Tak to nejsem vidět dvakrát já. Jasný. Jo, výborně. A teďka spíváme, jestli už tady máme nějaké otázky. Tady jenom taková ironická poznámka byla, že Stanley Kubrick byl
byl natolik velký perfekcionista, že to natáčel tady na měsíci přímo. No, tomu bych věřil, ale zase mám pocit, že kolem Stanleyho Kubricka je tolik mýtů, že on nebyl takový perfekcionalista. Jo? On v některých momentech jo, ale jako když se pak člověk dívá na jeho filmy, tak zas taková dokonalost to není. Tak, zatím tady nemáme žádné otázky, tak já vyzývám tady naše diváky, aby se případně na něco ptali. Já tady ještě mezi tím zopakuji, že teďka bude 14-denní přestávka, následující přednáška bude 5. ledna, bude mít Petr Jan Vinč a bude se týkat toho, jak se psala Bible. No a pro zájemce o kosmatiku mám dobrou zprávu, že hnedka ta další přednáška 8. ledna se bude týkat zase kosmonautiky, bude jí mít Michal Václavík a bude věnovaná výzkumu a životu astronautů na Mezinárodní kosmické stanici. A ještě můžu přislíbit i na 60. výročí letu Jurie Gagarina speciální přednášku od Ondřeje Šamárka z redakce Cosmonautics, který pohovoří o nějakých méně známých aspektech tohoto letu. Tak to se taky těším. Tak. Máme tady teda i jednoho příznivce konspiračních teorií, tak... Super, super. Tak nám tady jenom napsal, že... kde to máme? Že... A ty pohyby těch astronautů zřejmě teda myslí, nebo já nevím, jaké pohyby teda myslí teďka. Toho lunárního modulu asi. Že ty pohyby jsou bez korekčních motorků. Bez korekčních motorků? No, nevím jak. Ale, a pak tady ještě píše, že Apollo 13 přistál v Biskajském zálivu, v Murmansku se ho převzali od Sovětů, žádné Apollo se nedostalo na oběžnou dráhu. Dobrá, ale proč vůbec jako kolem toho pak udělali takový veliký halo, jo? Proč prostě... Teď to je jasný neúspěch. Kdyby se to stalo, tak by to přece zamlčeli. Teď se můžeme podívat na Sověty, kolik takových nepovedených věcí prostě utajili a slehla se potom zem. Jo. Takže tohle mi nedává smysl. Američani naopak mám pocit, když si vezmeme třeba tu tragédii Apollo 11, kde jako posádka, o který se předpokládalo, že to bude ona, kde vystoupí na měsíci, tak uhořeli ještě na zemi. Tak to byl průšvih, který strašně mohl ohrozit financování toho vesmírního programu. Stejně prostě s tím šli ven, jo, jako hráli s otevřenýma kartama. Zatímco prostě na druhé straně Sputnik, Laika a Gagarin. No, a všechny ty tragédie, které se tam udály, o těch jsme se dlouho nedověděli. Jo, tak... No, je tam něco? Povídej, jako jedna otázka tu je, ale klidně ještě povídej. Ne, tak dej tu otázku. Já to mám připravený jako vatu. Dobře. Do tichých míst. Tak, přišly nám nějaké otázky teda, takže první otázka. Co říkáte na ztrátu materiálu, které přenášeli na Zem? Ona se tyto záznamy v uvozovkách ztratila, což nahrává konspirátorům. No, ono, to jsou prostě věci, na které já pořád narážím, jo. Ztratila se jenom ten originál, který přijímala NASA. Jinak všechny televizní stanice, které to vysílali, tak měly svoji vlastní nahrávku, takže ta nahrávka se nestratila. Jenom prostě NASA omylem vymazala jaksi ten původní televizní přenos, jenomže protože ho měli hromady televizních stanic, tak ve skutečnosti ztracený není. A ano, jako je to průšvih, jenomže my si musíme uvědomit, že tyhle záznamy nebyly dělané tak úplně pro veřejnost. Všechny ty fotografie a filmové záznamy a televizní záznamy pro NASA znamenaly především jako technickou záležitost. Ono je zajímalo, jak to funguje v tom, na tom měsíčním povrchu a tak dále. Jo. Proto těch fotografií, které použili potom novináři, je hrozně málo. A všechno to jsou spíš záznamy technického typu. To, co jsme si pouštěli, třeba to dokování nebo ten přílet toho lunárního modulu z měsíce,
To všechno byl záznam technického rázu, aby ho potom inženýři a další odborníci mohli zkoumat. To prostě nebylo až tak úplně určený pro veřejnost a až potom si vlastně NASA uvědomila, že to PR je taky docela jako dobrá věc. Tak další otázka, co tu máme, je, zda bychom dokázali sfalšovat takové přistání na měsíci teď, aby nebylo poznat, že jde o filmové triky. Jo, dneska už by to šlo. Myslím si, že před nějakými 15-20 lety, před 20 lety určitě ne. Určitě ne. To ta digitální triková technologie ještě nebyla na takový úrovni, když se podíváme třeba na prequelovou trilogii Star Wars, to je vlastně něco strašného dneska, když se na to koukáme. Ale v průběhu toho, jak se vlastně animovaly různý povrchy, různý materiály a tak dále, tak dneska už ty triky jsou na takový úrovni, že by to šlo. Otázka je prostě jenom, jak šikovní trikaři by do toho šli a kolik z nich by dokázalo mlčet. Díky. Další otázka. Konspirátoři věří, že vše, co zpochybňuje USA, konspirátoři věří ve vše, co zpochybňuje USA, mohla by tam být souvislost se zdrojem konspirací z ruských zdrojů? Ještě jednou, zdroj konspirací? Z ruských zdrojů, že konspirátoři často jako spochybní všechno z Ameriky a všechno, co udělala Amerika a podobně. Takže jestli by tam mohla být nějaká souvislost s ruskými zdroji? No, co se týče jako kosmického programu, o tom nevím. Já pochybuju, že by nebylo, jo. Podle mě jako určitě, jo, ale možná jsme na špatném kontinentu. Jako jinak nevím, no. Co se týče tady toho. Je pravda, že jako Sověti nebo Rusové v té době zcela jistě minimálně tajili nějaké věci, jak moc dalece konspirovali, nevím, ale určitě jako prostě ty věci tajili, že jo, když jim tam prostě spadli ty astronauti a tak dále a tak dále, nebo ale, nebo kosmonauti, ale nevím o tom, že by se. Je pravda, že prostě Američani jsou nějak konspirákům trnem v oku, z nějakého důvodu. Ono, obě strany mají svoje, jo, já to nechci nějak jako říct, no, tohle strana je lepší, tohle je horší, ne, jako obě strany dosáhly, co se týče kosmického nějakého výzkumu nebo letu do vesmíru, úžasných úspěchů. Já nevím, proč ty Američani tak na to jako, nevím. Díky. Další otázka. Proč podle vašeho názoru zrovna podle mě největší úspěch lidstva zažívá tolik pokusů o zpochybnění? No, jo, jako můžu si dovolit tak nějak svůj vlastní názor. Já si myslím, že v první řadě ta událost je už tak daleko, že se stala takovým historickým pomníkem a vlastně je to něco jako nějaká, jak to říct, no, obří událost, což v té době se ještě nevědělo, jak to pořádně dopadne. A byla tam obrovská nejistota. Bylo to opravdu takový jako experimentování. Spíš se počítalo s tím, že tam přistane Apollo 12. Ale teďka po těch 50 letech už to máme fakt jak velký pomník. A dělá se kolem toho velký halo. A myslím si, že spousta lidí prostě chce být proti proudu, chtějí být rebelové. A tak zpochybňují tyhle ty velké věci. A možná taky je tam nějaká taková věc, že spousta lidí vlastně, jak bych to řekl, lidstvem opovrhuje. Jo? Často se v různých dokumentech setkávám s tím, jak prostě lidstvo je hrozný a nejsme nejvyspělejší civilizace a všichni nebe doháje a lidstvo je prostě na pokraji zkázy a jsme hrozný matlalové a prostě je to hrůza a měli bychom se vrátit ke kořenům a do jeskyní a tohleto, tak možná i to, ale já si myslím, že tam bude spousta jako vlivů, který proč jako lidi jdou tady po těch věcech. A hlavně to je hrozně dobrý jako PR. Kdybyste zpochybňovali Apollo 7, kdo zná Apollo 7, že jo? Jako, ale Apollo 11 je prostě opravdu ten monument
na které, když se plivne, je to dobře vidět. Určitě, mnozí konspirátoři ani nevědí, že byly nějaká další Apollo. Tak. No. Pak tady máme jednu poznámku, ale já se teda pokusím z ní sformulovat otázku. Myslíte, že by byly podobné konspirační teorie, kdyby tam první přistáli Rusové? To vůbec nevím, to vůbec nevím. Možná po letech, jo, no. Ale já se třeba divím tomu, že nemáme jako konspirace na Sputnik a na takové věci. Možná ten Sputnik dneska vnímáme, že to je jako vlastně vyhodili míč do vesmíru, jo. Ale já si myslím, že určitě by byly, ale asi ne na tomhle kontinentu. Možná v Americe, ve Spojených státech by se našla skupina lidí, kteří by to asi zpochybňovali. Já si myslím, že jo. Myslím si, že jo. Chtělo by to... Mě by hrozně zajímalo, jaký třeba konspirace... Nevím, když nevím, no, v těch Spojených státech. Těžko říct, no. Ale asi jo, asi by byly. A možná by byly v samotném Sovětském svazu, teda v Rusku. Kdo ví, jo. Já nevím, jestli se zpochybňují nějaký ruský úspěchy vyloženě. Aspoň u nás ne, no. Tak existují nějaké konspirační teorie, co se týkají letu Jurije Gagarina, ale tam nejde ani tak o zpochybňování, ale o to, že před ním byli ještě nějací další. Přesně, vidíš, to je pravda. To je pravda, tam je veliká konspirační teorie o tom, že Gagarin nebyl první, až se z toho chudák pak uchlastal, že on se uchlastal z něčeho trochu jiného. Ale jo, no, jako, jo, tam je kolem toho veliká konspirace. Tak vidíš, no, tak jsme přišli na jednu. A pak ještě jsou nějaké konspirace samozřejmě kolem tého smrky, že nezemřel v letadle, ale že někde do dneška lítá ve vesmíru a nevím, co ještě se říká. Jako nevím, moc mi to nedává smysl, jo? Proč by prostě výkladní skříň úspěchů Sovětského svazu znova stříleli do kosmu. Tam dává větší smysl, že zpátky, jako, protože už to měl plný zuby, protože mu přišlo, že vlastně nic moc nedokázal, tak se vrátil k tomu experimentálnímu lítání. No, ale jo, no. Takže tak. Pak tady mám otázku. Často přemýšlím, že by vyšlo laciněji poslat lidi na měsíc, než vytvářet falešné přistání a různé programy a zaměstnávat několik set tisíc lidí, jak to vidíte vy? No, ano, ano. A hlavně já nechápu, proč byli tak precizní. Jo? Když se podíváme na filmy z té doby, ať už je to 2001 Vesmírná Odyssea, nebo ten James Bond, kde tam vlastně bylo jako to fejkované přistání na měsíci, tak nebyl důvod, když to vysílali tenkrát v té televizi v hrozně mizerném rozlišení, dělat tak precizní triky, že ani v dnešní době je neodhalíme. Jako všechny ty filmy, které byly natočeny v té době, ty triky práskají do očí. Jenom prostě filmové záznamy z Apollo 11 a z dalších Apollo jsou naprosto dokonalý, jako co se týče provedení. Takže tam mě fascinuje, jako proč by byli tak precizní, komu by to promítali. To by museli hrozně moc předvídat do budoucnosti, jakými budeme mít možnosti, že bude něco jako 4K rozlišení a obrovský LED obrazovky a kde si cosi. Jestli, nevím, nedává to moc smysl, ta preciznost těch triků. Díky. Trošku otázka na odlehčení, zda se už nenatáčí někde přistání na Marsu. Hele, ale to jsem tam chtěl dát. V obrázek z Kozoroha 1, to je taková jako jedna z biblí, jedna ze stěžejních záležitostí konspiráků. Kdy tam je opravdu ten záběr, jak se to všechno točí v ateliéru a jak je fejkovaný přistání na Marsu. A je tam krásně vidět, jak blbě to v tom ateliéru vypadá. Jo? Jak vlastně to musí točit jenom z jednoho úhlu. Mají tam spoustu světel, které ještě navíc ty stíny roztřišťují. Že prostě opravdu natočit to v ateliéru není moc dobrý nápad. A i v tom filmu Kozoroch 1 to vypadá prostě blbě. Jestli se natáčí fejkovaný přistání na Marsu, možná někde v Hollywoodu pro nějaký film, ale
myslím si, že kdo by to chtěl, kdo by to chtěl, proč, je mnohem lepší a prospěšnější, nebo jak to říct, užitečnější na tom Marsu opravdu přistát, protože musíte řešit celou řadu věcí, které se pak dají použít i třeba v normálním životě, jo? Nový materiály a tak dále, nový nějaký vynálezy a podobně, což je mnohem užitečnější, než prostě to někde jenom natočit a říct, jo, super, a stejně pak na to někdo přijde, někdo se prokecne, znáte lidi, prostě sednou do hospody a jo, na tom triku jsem dělal, ještě mám v počítači hrubý data, že to je jako důkaz. Takže myslím si, že je zbytečný dělat, když tam nepřistanem, tak tam nepřistanem, no co, přistanem tam za dalších 50 let. Že prostě je to mnohem lepší tam doopravdy přistát. No. Díky. Další otázka. Jak stará je konspirace, že neproběhlo přistání? Kdy jste ji poprvé zaznamenal? Apollo 11, jo? No. Zřejmě jako teda myšleno v programu Apollo. Jo, tak ta je stará jako Apollo 11. Už v té době, když se astronauti vrátili, tak už si lidi říkali, a byli tam vůbec a tohleto. No ale pak to hodně proslavil, jak se jmenoval ten spisovatel, Kissing, nebo já nevím, tak nějak napsal knížku, kde to trochu zpochybňoval, tam se označil za člověka, který pracoval u NASA, což tam asi pracoval, ale v nějaký jako fakt takový nedůležitý pozici. A potom to hodně právě zprofanoval ten Kozoroh 1, jo. A pak už to jelo jak koule, která na sebe nabaluje další sníh. Takže tak. A čím to bylo starší, tím větší pochybnosti byly. No. Ale ono právě je hrozně dobrý. Přečíst si třeba od Karla Pacnera, myslím, že se tak jmenuje, a Velký skok pro lidstvo, ta knížka, což je vlastně jako reportáž z té doby, on tam opravdu byl a píše takový reportáže. A vy, když si tu knížku přečtete, tak tam jako nasajete toho ducha, toho momentu a najednou jako je to už úplně jiná situace, než jak si ji vykládáme dneska. Jo. Je to tam najednou takový, jako kdybyste tam opravdu byli v tu chvíli. Děkuji. Tak je to zase taková poznámka ve stylu, že se už lidé ptali, zda někdo zpochybňoval čínské přistání a odpověď byla, že je na to ještě příliš brzo. No, to je pravda. A to ještě příliš brzo. Já se strašně těším, až se tam vrátíme, že jo, chystá se ta Artemis a to se fakt těším na živý přenosy ve 4K rozlišení. To bude super streamování. Tak já myslím, že se ale stejně zase najdou konspirační teoretici, kteří to budou zpochybňovat. Na tuty. Jako to prostě... Jenom já třeba, kdybych byl konspirační teoretik, tak si trochu jako vezmu lepší argumenty, jo. Protože ono je to pořád stejný, že jo, tu máš ty hvězdy a Van Allenovy pásy a já nevím, co všecko. A vlajka. Vlajka a tak dále. A jako já si říkám, pane bože, teď já bych vymyslel mnohem lepší prostě problémy, než pořád opakovat tyhle ty věci, no. Ale jako říkám, buďte lepší konspiráci, buďte lepší, vy na to máte. Díky. Pak vzhledem tomu, že nejsou teďka otázky, tak já ještě tady projíždím chat a koukám, co jsme tady ještě měli. Měli jsme tady takovou debatu, zda má smysl teda vůbec vyvracet ty námitky konspirátorů. Odpověď je, že to má že cenu pro kolem jdoucí, kteří se v tom nevyznají, ale že samozřejmě, že ty konspirátoři přesvědčit nejdou. Hele, to není o konspirácích, jo. To je o těch ostatních lidech. Prostě konspiráka, toho samozřejmě, toho, kdybys tam přitáhl na ten měsíc, ukázal mu to, tak by stejně jako pochyboval, jo, že to tam přivezli až potom a blablabla. Bla, bla. Ale já si myslím, že je to o tom, jako aby do toho nespadali další. Prostě, že máš nějakého člověka, co chodí do školy, na střední, a teď se tam o tom učí jenom tak povrchně
A teď někde jako se doslechne, že třeba to bylo tak a začne se o to víc zajímat a spadne do toho a je z něj konspirák. Jo. Takže já si myslím, že jako je dobrý pořád tohle to říkat, že vlastně ty věci konspiráků vůbec nedávají smysl. Mě tam fascinuje to, jak nedokážou ani jako udržet vlastní lore, kdy prostě jim tam v roce 47 spadne UFO, ze kterého mají spoustu, UFO lítá ve vesmíru, že jo, prostě. Na cestování vesmírem je to ideální konzerva technologií a tak. A potom o nějakých 22 let později nejsou schopni doletět na měsíc, jo. Prostě to jsou věci, které se v podstatě vyvracejí. A jo, no, jako, nevím, no, pořád to funguje. Ale myslím si, že je důležitý to nějakým způsobem jako vysvětlovat a nacházet ty díry a takové věci. No. Má to smysl. Tak nehledě na to, že o Apollo je i spousta dalších konspiračních teorií, jako že například, že tam našli, že tam přestali létat, protože tam našli nějaký mimozemský základy, nebo Jasný. já nevím, co, Apollo 20, že a já nevím, co ještě dalšího. A mnozí lidi věří oběma těm konspiracím současně, že tam nepřistáli i že tam našli, já nevím, nějaký mimozemský nebo nacistický základny. Ale přitom, jako když se nad tím na chvíli zamyslíš, proč na měsíci? Jako když chceš tajně někoho pozorovat, to je, jak kdyby se mu schoval pod postelí nebo do skříně. Jo? Chceš někoho sledovat dlouhodobě v bytě nebo mu koukal do oken. Prostě teď ten měsíc je pořád 24 hodin denně pod drobnohledem. Každý amatérský astronom na něj kouká. Jo? Nedává to smysl. Jako. Já, kdybych byl mimozemšťan, určitě se neschovám na měsíci, leda bych chtěl být jako objevený co nejdřív. A hlavně, jako čím se tam živí, tam musí každou chvíli lítat nějaká kosmická loď. Jako když už člověk začne vymýšlet ten svět kolem, tak se mu to rozsype prostě, jak domeček z karet. Teda by žili správně, no. Jo, pan konspirátor nám tady ještě píše nějaký poznámky, tak nevím, jako jestli je chceš přečíst nebo ne, jako dávám ti vyloženě na výběr, protože nevím, jestli to Jak má chceš, smysl. klidně. Klidně přečti. Jo, tak počkej, tak já najdu to první. Lunární rovery se pohybují v pozemské gravitaci, zapomněli na setrvačnost. Já nevím, bylo by dobré jako pustit si záznam z nějaký rally, jo, z nějakých, kdy jezdí terénní auta po terénech, a potom si pustit ten záznam z měsíce a porovnat to. Já myslím, že tam by ten rozdíl byl hodně vidět. Jako to, jak vysoko odlítává ten regolit, jak vlastně se tam pohybují ty součástky na tom roveru, je to něco úplně jiného. Jako, prostě to je neporovnatelné. No. Ale Pak může, ne, ale pro, a tak, ať si to zkusí, jo. Není problém si to vyzkoušet, prostě vzít nějaký starý auto, vzít si ho někam na tankodrom a natočit si to, jak to vypadá. Jako, teď není problém, nebo na nějakou pláž, kde je písek. Teď se to dá vyzkoušet, to je jednoduchý. další jeho poznámka, že Apollo 1 byl zastrašovací manévr, asi jako teda, jak to chápu já, aby jako si ti astronauti dávali pozor, co jako kde říkají, nebo nevím, jak to mám chápat. Já s tím naprosto souhlasím. To byl velmi zastrašovací manévr, protože od té doby byli mnohem pečlivější, dávali si větší pozor na všechno. A aby k té situaci znova nedošlo. Takže dá se svým způsobem říct, byl to zastrašovací manévr, protože i samotná posádka Apollo 1 si stěžovala na to, jak vlastně jsou vedený kabeláže, jak je to všecko udělané prostě blbě, že je to dost nebezpečný, riskantní. A opravdu Apollo 1 vlastně způsobilo to, že pak si dávali větší pozor a už to bylo všechno bezpečnější a sice se to protáhlo, oni tam chtěli mnohem dřív přistát, ale jo, byl to varovný manévr, určitě, určitě. Dávali si pak rozhodně mnohem větší pozor. Souhlas. Tak, pak tady máme jednu poznámku. S kým UFem si nemyslím, že je to dobrý argument. Představte si, že by k lidem ve středověku spadl Boeing. Byli by pak schopni zkonstruovat letadlo? Já myslím, že ne. Ano, nebyli.
Jenomže to není argument můj, to je argument právě konspiráků, kteří přesně tohle tvrdí. Spadlo UFO a oni z nich vykutali nové technologie, které užíváme doteďka. Jo. To je prostě to, co je s tím vždycky spojený. Samozřejmě to nesmysl. Jako, i kdyby nám tady spadlo UFO, spadl lítající talíř, tak my to nepochopíme, protože neznáme kontext. Jo. Kdyby ve středověku spadlo auto, tak by taky věděli prd. Že? Takže jo, no, ale to je prostě to, s čím operují ty konspiráci, takže když už operují s tímhle, tak jako chce to dál rozvíst. No. Tak další otázka. Užijete si sci-fi filmy, nesoustředíte se spíše na triky než na gay? No, už neužiju. Hlavně ty starý filmy si neužiju. Když je ten děj dobrý, tak jako vím, že to je ty moderní sci-fi filmy, tak jasný, že jo, tam je prostě, tam jsou nějaký, řeknu si, počítač, dobrý, jsem tam nějaká miniatura, OK, když tak je to vylepšený v kompu, pohoda. Takže já si klidně užiju Mandaloriana, užiju si i Star Wars poslední, všecko, ale třeba ty starý filmy, někdy do toho, no, do té prequelové trilogie Star Wars, ty si fakt neužívám. No. Když vidím nějaký starý film s Rayem Harryhausenem, tak prostě vidím, kde končí ten horizont toho triku a tak dále, jak to bylo dělané. Vždycky si řeknu, jo, tohle je dělané tímhle trikem, tohle tímhle a tak dále a tak dále. U Star Wars, třeba u starých, vidím ty nedostatky, které tam mají, jo, jak Millennium Falcon přilétá do toho doku a teď za ním je ta bílá záře, že jo, z těch trysek za ním a tam je taková prázdná tyč, na který prostě byl uchycený a tam ta záře není. Jo, no, no, tak jako. Ale Star Wars jsem si užil mnohem dřív, než jsem tohle vnímal. Jo, nebo u Krotitelů duchů, tam se jim hejbne scéna v tom, jo, prostě ty starý filmy už sleduju hlavně tady z toho. Vždycky mě to trkne do očí. Tak jsou asi lidi, že jo, kteří se tím přímo zabývají, že hledají ve filmech chyby a na YouTube se dá najít strašná spousta jako videí, kde jako přesně jsou ukázané, které chyby jsou ve kterém filmu. Jasný, ale to jsou takové chyby, já bych ani neřekl, že to jsou chyby. Jo. Jako, když se dívám na Jurský park, tak už přesně vím, kde je tam animatronická loutka, kde je tam CGI efekt. Přesně to vím. Ale nemůžu říct, že to je chyba. Jo. Prostě to je spíš jenom taková určitá deformace. Ale ty chyby, jo, no, hledají a není film, který by neměl chybu. To prostě nejde. Díky. Další otázky zatím nejsou, takže já si teda dovolím ještě zopakovat, že další přednáška o kosmonautice bude teda hnedka na začátku roku, 8. ledna od Michala Václavíka. Bude to o výzkumu a životě astronautů na Mezinárodní kosmické stanici. Myslím si, že ta přednáška bude opravdu, opravdu velmi dobrá a taky velmi dlouhá. Takže se na to předem připravte. A potom ještě tedy v dubnu bude ta speciální přednáška o letu Jurij Gagarin a méně známých okolnostech tohoto letu. Ještě si vás dovolím tady pozvat na náš startovač, kdybyste nám chtěli přispět, tak budeme rádi. Odkaz najdete v popisku pod videem a budeme rádi i za odběr, který dáte našemu kanálu. Tak. Tady ještě teda poznámka, že o té nacistické základně na měsíci je pěkný film. Iron Sky, myslím, že se jmenuje, že jo? Jo, jo. Jestli můžu k tomuhle z tomu. Jo, určitě. Je strašně fascinující, jak vlastně konspirační teoretiky neskutečně ovlivňují filmy a popkultura. Oni se často odkazují na hromady filmů, ať už je to Stargate, nebo třeba Kozoroch 1 a tak dále a tak dále. A všiml jsem si, že podobně to mají i různé záhady, třeba jak jsme se bavili o kryptozoologii, tak všechny tyhle věci jsou neskutečně propojené s tou popkulturou. A ty úplně jako vidíš, z jakého filmu mají tohle, z jakého filmu mají tamto.
Ještě oni to i často řeknou. Jo? Je to jako ve filmu, nebo je to jako v tom seriálu Roosevelt, jo? Nebo on je i film vlastně Roosevelt. Je to jako v tom filmu tady tom a tamhle tom. Takže oni z toho strašně jako, myslím si, že jsou hodně ovlivněni tou popkulturou. Jo? A to je právě důležitý uvědomit si, že film je fikce. I když je třeba natočený podle skutečné události, pořád je to fikce. A když před nějakýma 100, 150 lety na Divokém západě hráli divadlo, tak diváci někdy chtěli zastřelit toho padoucha, netušili, že to je jenom hra, že to je herec. A na divadle už to neděláme, ale mám pocit, že spousta lidí to má podobně u filmu, jo? Že jako vnímá často ten, ten svět trošku zkresleně přes tu popkulturu. Jo, když tam prostě přijde, ty filmaři dostanou nějaký nápad o cestování z budoucnosti nebo do jiných dimenzí a tak dále a tak dále. Matrix třeba, skvěle, jako to je úžasný film pro konspiráky, že jo. Jako hodně, hodně jsou ovlivněný popkulturou. Tak Matrix je i úžasný film pro různý, různý ezo a šarlatány, že? Protože jeden takový dost pochybný projekt se jmenuje Technika kvantového dotyku Matrixu. Jo, no, jako je to tak, no, akorát prostě ten Matrix chtěl říct něco jiného, než no, to je jedno. Já třeba teďka mám zážitek s tím, poslouchal jsem povídání o filmu Total Recall s Arnoldem Schwarzeneggerem. A to je někdy konec 80. let, a po, nebo rok 1990. A po premiéře tady toho filmu chtěli, když potkali herce, který hrál Kuata, jestli si to vybavuje, že on měl takovýto siamský dvojče na břiše, rozepnul košily a tam byla ta, to monstrum, který mu rostlo z břicha. Tak když ho potkávali na ulici, tak nejednou si musel rozepnout košily, aby se ty kolem jdoucí lidi přesvědčili, že tam nic nemá. Jo? Chtěli vidět to nechutný dojče. A zas po té herečce, která tam hrála v nějakém tom baru a měla tři prsa, tak chtěli taky po ní. Myslím si, že prostě, no, jako jsme ovlivňovaný popkulturou mnohem víc, než si myslíme a než jsme ochotní si připustit. Podle mě teda. Ještě jak jsi mluvil o, tý, o tom Roswellu, tak jsem si jenom vzpomněl, že jsme se domlouvali s naším předsedou Jaromírem Šrámkem, který mimochodem měl tu poslední přednášku o smrti Stalina, kterou vám doporučuji ke shlednutí, tak jsme se domlouvali, že na nejbližší termín pátkový, který vychází tuším na který teda vychází na 1. dubna, což bude myslím v roce 2022, jestli se nemýlím, ale teďka nechci úplně kecat, takže bude mít takovou humornou přednášku o pitvě mimozemška. A já si taky přivařím polívčičku. Já mám na svém kanálu Černodan takový cyklus záhad, Černodanovy záhady světa. A tam se taky věnuju Roswellu. Mám tam jednu epizodu o Roswellu, kde vlastně rozpitvávám nejenom samotný ten incident, ale i tu pitvu mimozemšťana. A když jsem na to studoval materiály, bylo to hodně zajímavé studování. Takže tam se můžete podívat a zjistíte, jak to celý bylo. A vlastně i tady je hodně cítit ta popkultura, jo? Že vlastně celý ten, ta mánie se rozběhla až někdy v 80. letech kolem Roswellu. Do té doby o něm nikdo nic nevěděl. Jasně, tak teďka byla nějaká taková ta akce, jakože vniknutí do oblasti 51, že ono, co to bylo. Takhle, no. Jo, no. A zase, jo, vidíš to tam, měli tam ten běh z toho anime, sakra, jak se jmenuje to anime, ten Narutoran. Narutoran, hele, jako popkultura, prostě to v tom plaveme, to je náš rybník a nevnímáme to, protože jako ryby nevnímají vodu, ale je to všude kolem nás, no. Chtěli dělat Narutoran do oblasti 51. Krásný crossover. Si dovolím ještě tak, takhle před Vánocem asi snad můžu dovolit jeden vtip, jakože proč americká armáda tak strašně moc jako dbá na pověst oblasti 51? No, protože se nikdo neptá co, na těch předchozích 50 oblastí, že? Na oblasti 1 až 50.
To je dobrý, jo. Jasný, jasný. Pozornost je stržená na oblast 51 a oni si tam v klidu na 50 jiných místech dělají, co chtějí. Jo, no, tak jako. Je to tak, no. Navíc teda, že spousta lidí ani neví, že zkrátka UFO znamená jenom neidentifikovaný letající objekt, takže to není prostě implikace mimozemštěnů nebo Bůh ví čeho jiného. Tak, no. Ale jako už se to tak hrozně vžilo, že prostě když řekneš, viděl jsem UFO, no tak jako už s tím nic neuděláš, no. Tak vidím, že otázky nepřibyly, tak já možná ještě na závěr si dovolím teda jednu položit ještě, jestli by si mohl doporučit nějaký kvalitní sci-fi filmy z poslední doby, které se ti líbily. To jo, určitě líbily, ale teď si ho nevzpomenu. Hrozně se mi líbil Mandalorian, samozřejmě teďka skončil, to doporučuju, ale to je spíš takový jako spíš postapokalyptický film skoro až, to není úplně sci-fi. No a jak skončí stream, určitě si vzpomenu na spoustu skvělých filmů, sakra. Hrozně se mi líbil První člověk, to není sci-fi, ale je to vlastně o přistání na měsíci, on Neilu Armstrongovi, ten je taky skvělý. Hrozně jsem se užil v kině. A teď chvilku teda budu přemýšlet. No, bohužel já nemám moc čas se koukat na filmy. Ale v kině už jsem taky nebyl dlouho, právě kvůli tomu. Marťana jsem viděl, to je výborný film. Ten je sci-fi, bych řekl. Sice je to takový trochu jako techničtější sci-fi, ale výborný. No. Nevím. Já si určitě pak vzpomenu, ale teď jako to nedám. Dobře, tak já to když tak napíšu potom v komentáři pod to video. A ještě tady máme, mezi tím nám přistál ještě jeden dotaz k tomu UFO. Jestli jste viděl záběry, které zveřejnil Pentagon, myšlené teda ty ze stíhaček, a co na ně říkáte, pokud jste je viděl? Viděl jsem je, ale jako nevím, no, co by to mělo dokazovat. Pohybuje se tam nějaký objekt, může to být nějaký kas v tom záznamu, může to být spousta věcí a to poslední, co by to mohlo být, jsou nějaký mimozemšťani, kteří v tom sedí. No. Jako jo, vím, že kolem toho je. Na tohle téma je mnohem lepší podívat se na kanál Zvědátoři, kde se tomu věnoval Patrik Kořenář a Martin Rota, protože oni se tam tomu věnovali jako víc. Já jsem tohle jenom tak jako zaznamenal, že to bylo v novinách a fleky na obloze mě ještě někdy na střední bavily, na nějakých fotkách nebo videozáznamech. Ale od určitý doby prostě jsem trochu náročnější a chci víc než jenom nějaký fleky, které lítají sem a tam. Prostě, ať už někdo udělá pořádnou fotku mimozemšťanům, než tohle pořád. No. Tak a ještě jedna otázka, mezi kým přišla. Konspirace, že Gagarin stále letá v kosmu, u nás běhala už po jeho tragické smrti. Zajímavá je anonymita konspirací a jejich lidové podání. Znáte původní zdroj nějaké kosmologické konspirace? Tak třeba zrovna jako to Apollo 11, tam ty zdroje jsou docela jasný, to je ta Kissingova knížka, která možná spíš jako přiložila olej do ohně. Ale nevím, no, je to dost lidový, je to podle mě hodně lidový. Ono, ty konspirace nebo tyhle ty falešní zprávy vznikají strašně snadno. Vím, že někdo z legrace udělal takový vtip, teďka jak je ten koronavirus s tím očkováním, tak dal na Facebook fotku, tak jsem se nechal testovat na koronavirus a podívejte se, co jsem vysmrkal. A tam byl jako čip v kapesníku. A dal to na Facebook jako srandu, jako vtip. Jenomže začal si to žít vlastním životem. Tady naštěstí můžeme třeba dohledat autora tady to. No a už se nesly zprávy neskutečnou rychlostí o tom, jak nám strkají čipy do nosu.
A fakt už nepomůže to, že ten autor se k tomu přizná. To jsem byl já, to byl jenom vtip, to jste nechápali. Ne, to už prostě letí a žije si vlastním životem a už to nikdo nezastaví. No. Takže spousta konspiračních nápadů, protože to jsou spíš jako nápady, vznikne podle mě buď to z vtipu, nebo náhodou, nebo nějak nevinně, ale jak se to rozjede, jak už se to nezastaví. Díky. Já si v této souvislosti ještě dovolím doporučit jednu přednášku, která na našem cyklu proběhla už před, já nevím, tak 2 roky zpátky, to myslím bylo, od Petra Tomka, která se věnovala právě různým lunárním konspiracím a ta konspirace, že Apollo nepřistal, tak tam tvořila jenom úplně jako malou část s tím, že ty další konspirační teorie jsou ve skutečnosti mnohem zajímavější. No a když ono, často třeba to Apollo 11, že jo, je rozebíraný z toho technického hlediska a docela do detailů. To je to, co mi vadí, jo, že konspiráci řeknou tady to. A teďka ty lidi, co se v tom trochu vyznají, tak fakt napíšou prostě celou stránku v dokumentu nebo prostě musí to dlouze vysvětlovat. Jo. A pak ten konspirák to nechá ležet a řekne a tady to. A zase. To je prostě opravdu sísifovská práce. No. Jako, a pak to člověka pomalu přestane bavit, furt psát ty romány na každou takovouhle věc. No, takže tak. Jo, díky. Tak další otázky teda nejsou teďka, tak se ptám tebe, jestli chceš ještě něco důležitého říct. Určitě, ale už jsem zapomněl co. Mám spoustu důležitých věcí na povídání, ale třeba příště. Nevím, co bych ještě důležitého řekl. Dobře, tak já myslím, že teda v tom případě, že to dneska asi můžeme už ukončit. Možná jedno jo, poselství no. Na závěr pro příznivce konspiračních teorií. Buďte lepší. Vymýšlejte mnohem lepší argumenty, více v tom šťourejte, aby ty vaše nápady, jako jsou hvězdy, fanalenovy pásy, třepotající se vlajka, C-čka na šutru, aby to nebylo tak snadno rozbitelné. Buďte lepší. Takže to jenom tak. Tak, díky. To bylo, myslím, vhodné poselství na závěr. A já ti teda ještě jednou moc děkuji za dnešní zajímavou přednášku i přínosnou diskuzi a těším se na viděnou na nějaké příští přednášce, snad tentokrát už s diváky v sále. Můžu, myslím, tady veřejně říci, že jsme se bavili o tom, že by si někdy příště promluvil právě o kryptozoologii, o které tady byla i zmínka v průběhu. To bych moc rád. Já děkuji za pozvání a snad mě ještě pozveš. Jo, určitě. Nevidím důvod, proč ne. V každém případě teda bych to nechal už, až to půjde s diváky v sále. Jasný. Takže ještě jednou ti moc děkuji. Máš tady i jako řadu poděkování od našich diváků. Myslím, že ve chvíli největšího zájmu, že nás sledovalo tak kolem 75 osob. No, to jsou plný dvě třídy. A našim divákům tady ještě jednou přeji krásné prožití svátků vánočních. Všechno nejlepší do nového roku, který doufejme, že bude snad aspoň o něco lepší než ten letošní. Já vám tady děkuji za přízeň, kterou jste nám věnovali v letošním roce a těším se s vámi na viděnou na další přednášce, která proběhne tady v úterý 5. ledna. To je ode mě pro tuto chvíli všechno. Děkuji vám za pozornost a naschledanou. Taky díky. Naschledanou.